Čapko, a vy si ty svoje hry vymýšlíte nebo je píšete podle pravdy? Vám se líbí ta vzpoura? Já si myslím, že vzpoura je základ všeho. Čapku, na složité otázky člověk odpovídá celým svým životem. Naše kniha má být dárek k výročí republiky, pane prezidente. Stála vás ta kniha hodně práce, Čapku? Ano, ale já jsem zvyklý pracovat. Ta kniha nevyjde. Pojďte se projít. Řeknu vám něco, co ještě nikdy nikomu. Jmenuje se Older. Do života mi vstoupila až letos v létě. Já nevím, kde jinde na světě taková hrstka lidí vytvořila tak veliké dílo. Já jsem se nevracel v 18. roce z Ameriky do Evropy jako demokratický prezident. Já jsem se vracel jako diktátor. Pořád mi říkáte, že vám kladu jenom samé takové obyčejné otázky. Demokracie znamená, že navazujete vztahy s lidma, protože je máte rád. Když jste jel do exilu budovat ten stát, tak jste tady nechal ženu a děti a jel jste. Člověk nemůže být silný, když je sám. Vy si prostě jen tak rozhodnete, že žádná kniha nebude, strčte si svou roční práci za klobouk a vůbec vás nezajímá, že ten druhý může mít taky nějaké pocity, nějaké starosti. Pravda existuje, ale většinou vypadá jinak, než jak si ji lidi představují.